Amálie Švábíková vybojovala bronzovou medaili za výkon 4,70. Tak jaké jsou ty bronzové pocity? Bronzové pocity jsou úžasný, vlastně do poslední chvíle jsem si to ani pořádně neuvědomovala, až potom, když jsem viděla svoje plačící rodiče a rodiče Ondry a potom, co za mnou Ondra přiběhl mi pogratulovat, tak se strhly emoce a vlastně jsem si to uvědomila, že jsem třetí. Vy jste těch 4,70 skočila na třetí pokus, jaký byl ten povedený pokus? Já jsem to ještě neviděla na tabletu, ale z toho záznamu jsem viděla, že to byl čistý pokus, že to byl dobrý pokus, za což jsem hrozně ráda, protože jsem se utvrdila v tom, že ta sezóna je stabilní a že mám na ty vejšky kolem těch 470 možno, jakože je můžu skákat. Už před tím pokusem vy jste měla jistotu bronzu děleného, tak vnímala jste nějak to pořadí v průběhu té soutěže a jak moc? Vnímala jsem to, samozřejmě jsem věděla, že to potřebuji skočit a že pokud soupeřky přede mnou neskočí, tak tam ten bronz bude, ale upřímně myslela jsem si, že ten bronz se může rozdělat klidně na vejce 4,75, protože ty holky ty pokusy měly velmi těsný. Samozřejmě o to víc jsem ráda, že se to povedlo a že jsem tu bronzovou medaili vybojovala. Vy už jste zmiňovala Ondru Kopeckého, jak moc vám pomohla jeho přítomnost a jeho fandění? Samozřejmě mi to pomohlo, zas na druhou stranu, oba dva jsme se potřebovali soustředit sami na sebe a mrzí mě, že se to Ondrovi nepovedlo, ta vejška, tak jak by si třeba přál, ale byla jsem ráda, že jsem na něj mohla koukat a podporovat ho, i přesto, že jsme se oba dva potřebovali soustředit sami na sebe. Je to vaše první medaile v kategorii dospělých, jak ji porovnat s těmi vašimi z těch velkých mládežnických akcí? Samozřejmě si uvědomuji, že to je první velká seniorská medaile, ovšem ty emoce asi jsou úplně stejné, jako když jsem vyhrála na juniorském mistrovství světa nebo když jsem vyhrála mistrovství Evropy do 22 let. Ty emoce jsou úplně stejné, ale samozřejmě si uvědomuji, že už je to něco víc a že to je seniorská medaile. Každopádně nic to nemění, prostě jdeme dál a soustředit se na ty co nejlepší výkony a hlavně, abych byla zdravá, to je to nejdůležitější. Ta halová sezona asi byla úplně snová, přece jenom český rekord, teď medaile. Čekala jste, že by to mohlo být až takhle dobré? Vůbec jsem to nečekala. Abych upřímně řekla, tak na začátku sezóny, kdyby mi někdo řekl, že celou tu sezónu budu mít takhle stabilní a že budu skákat takovýhle výkony, tak bych mu nevěřila a asi bych se mu vysmála. Takže o to víc mě to těší a říkám, je to fantastický. No. Děkuju moc a veliká gratulace. Děkuju.